Okay, můžu si dát /mute this guy? Jde to v tom? Guys, busted. Ono to nešlo dát mute. My bad. Já ho musím nechat chcípnout. Sorry bro. My hrajeme 2v4 botlane a vyhráváme proti duo botlane. Jako upřímně, jak špatní jsou, když jsou duo bot, hrajou proti Yasovi, mají 3-0 junglera, midař, genkne bot a prohrajou 2v2. A jsou 15 CS, nebo 20, 25 CS behind. A ještě hrajou 3 Doran's Blady. No mě je z level mnosti. Better solo laners win. To je škoda. Tahle hra je hard. My máme prostě úplně clueless, useless solo lanery a jungler je taky govno. Ale tak strašně jsme je zničili na botu 2v4. Že ty, jako ty si představíš, když si představíš, jak když tu hru, my 2v4 jsme 40 CS ahead v melee proti range matchupu, když oni mají OP lane proti Yasuovi a dostanem roam na level 4 od Ryze a pak gank od Kha'Zixe. A vyhráváme. Tak se na mě nezlob, ale enemy botlane musí být tak strašně bůslá a můj tým, když prohrává potom, kolik pressure jsme vzali na botlane, tak musí být taky hrozně bůslej. Kámo, já mám hroznej damage. Jako teďka, fuj, proč mi nejdou pomoc? Oni se tam farví kempy, vole, proč prostě nečejsou, nejdou hned se mnou, proč tam musí farmit kempy, až jako tam někde oinkuje. Nice, jeden za dva, to je war. Ten nemá ruce, ne? Ten deadly. Já jsem to tak naintil. Tam kdybych to zahrál líp, tak jsem dal triple kill. Ten deadly je fakt bad guys, ale. A ten Tryndamere taky. Tam kdybych to zahrál líp, trefil dvojitý večko hnedka. Zabil Kaisu autotekem místo, já jsem fokusoval Ryzeho moc brzo, já jsem měl jedním autotekem zabít Kaisu. Pak jsem měl začít fokusovat Ryzeho, pak jsem měl dodžnout na tu zhook. A dal bych triple kill 1v3 za supporta.
tak to uhnu. Co tam zase ten kokot dělá? To je dement, ten Rice. Si myslíš, že jsem starý dědula a neumím zmáčknout rychle spely, nebo co? Nechci flamit svýho midaře, ale když máš 4 syndru a nejsi schopen nic udělat, tak jsi buď KD hráč, anebo je něco špatně. I v podstatě to, že jsi KD hráč, je už špatně. Já budu hagovat toho Yasuo, ten jediný vypadá, že to umí dobře zahrát. Tak budem hagovat Yasuo, budem ho podporovat a budem doufat v to, že to potahá. Protože enemy top, 10x lepší, enemy jungle 10x lepší. I 0.7 Ryze mi přijde, že má větší impact na hru než moje Syndra. Ale uvidíme. Kámo, já jsem bůh. Nemám šanci vyhrát, tak si aspoň vemu dušičky. Ale, guys, proč mě přijde, že já jsem, že mám... Why do I think I have the biggest impact in the game as support Senna? Isn't that wrong? Ale jsem o dost slabší, než když hraju AD. Guys, nechasujte Nautiluse, když můžem zabít Barona. Jako já si myslím, že jsem úplně OP. Na to, že jsem support. Ten můj flash byl teda hovnu. Kámo, jak broken je se na support. Já prostě mám stejný damage jak Kai'Sa, to enemy Kai'Sa je AD. Já mám prostě 420 AD za supporta. Má Trindamere. Ber to tak, u vás jsou busly top a jungle a u nich je celý bot a mid. Hele, jako jejich bot lane jsou profi hráči, takže bych zase netvrdil, že jsou busly. Tak daleko bych nezašel.
dva běž. Nice. A jestli nemá flash. Ale snad tu je živej. Nice. Zahrál to pěkně. Tak schválně, kolik mám healing dan, jo. Tady ten last team fight jsem posral. To jsem tam nebyl tam, kde jsem měl být. Ale Kai'Sa to posrala taky, ty vole. Kai'Sa to giga naintnula. Hele, support cena.